Lidi, mám pro vás špatnou zprávu. Nebudou teďko videjka. Je to fakt špatný. Stalo se hold to, že momentálně já, dokonce i můj editor, jedeme oba dva na týden úplně totálně do hajzlu. Prostě si bereme dovolenou, jedeme, já jedu do Chorvatska, on jede do Itálie. No, tak bohužel teďko nebudou extra jak moc videa, no. Takže, rip. Když tak můžete zajít na můj druhý kanál, nebo na Robloxový kanál. Na nich videjka budou, takže pokud chcete se kouknout na nějaký videa, tak na nich budou rozhodně videa a určitě videjka nějaký výjdou na tomhletom kanále. Konkrétně se můžete těšit na úterý, kdy vyjde teďko úplně totálně něco novýho. Takže určitě v úterý vyjde videjko speciálně, takovýhle nějaký jakoby to dovolenkový, víte co, jak to mám jinak říct. No a budu se na vás těšit příští neděli, kde v podstatě začneme dělat takovej trošičku hype, kdy budeme sázet jedno videjko za druhým, jak na tomhletom kanále, tak na druhém kanále, tak možná i na Robloxovým, ještě uvidím, jak to budu stíhat, nicméně budou videa každý den, jak řekl Desmond, a prostě budou videa každý den, budou speciálně zeditovaný Desmondem a prostě bude to totálně overhyped prostě a pojedeme bomby, jinak to říct nejde. Takže určitě se nezapomeňte kouknout na moje druhý kanál, který máte v popisku videjka, kde budou vycházet sem tam nějaký videa, jak jsem říkal, a my se uvidíme za týden, zatím čus. A teď takový to. Vyndali, ruším odběr, protože nebudou videa. Ty vole, jestli tam dáš, že tě zabiju.